No, jeden úspěch byl, že jsem se narodil, ale za to můžou teda spíš moji rodiče než já. Tímhle autem jsme jezdili do Českého ráje. To auto je už dneska pojímáno jako veterán. Republika je velice krásná a já jsem velký patriot. Všechny cesty jsou hezké. Co mě asi nejvíc v životě zasáhlo, byla první cesta mimo tehdejší Československo do Jugoslávie. A když jsme sjížděli s maminkou vlakem a najednou jsem viděl před Splitem moře. A to byl tak hluboký zážitek, protože moře bylo něco velice krásného a napsal jsem tehdy o tom poému Píseň o moři. Od té doby jsem samozřejmě cestoval po nejrůznějších mořích a oceánech, ale ten první pohled na to moře, na něco, co ten, já nevím, 15letý kluk si nedovedl ani představit, to bylo asi to nejkrásnější. Já jsem strávil 19 let na cestách. No, asi bych víc pečoval o děti. A to už samozřejmě jako nikdy nenapravím. Protože ji neošetřuju, tak ta zahrada dělá takovou zvukovou kulisu a opravdu mě připomíná ty mé cesty tropy. No a kdo se tady rozhlídne, tak tady vidí, že opravdu jediné, co tu chybí, jsou ty opice. Velice významným objevem byl objev těch jatraských indiánů na ostrově Kuba. Ty jatrasy jsem tedy nejenom našel, ale popsal jsem je, takže máme i obrazový důkaz toho, že ty indiáni žijou a jak žijou. A to považuji za svůj jako největší úspěch. Já nepíšu o horách, nebo o moři, ale v první řadě hrdiny mých knih jsou lidé. O lidech se myslím jenom to nejlepší. A jestli mě někdy někdo ublížil, tak to je jenom výjimka, která ale potvrzuje pravidlo, že lidi jsou dobří.